Dámy a pánové, je mi jasný, že spousta z nás si alespoň jednou za svůj Minecraft existenci řekla, že chci se stát slavným v Minecraftu. Chtěli jste, aby když se řekne vaše jméno, si každý řekl, jo, to je on, to je tenhle, toho znám. A ne, že já bych se úplně považoval za slavnýho, ale nějaká ta veřejná známost tam je. A získat tohle není úplně jednoduchý. O tom bude dnešní video. Získat slávu v Minecraftu opravdu není tak jednoduchý. Vždycky je zatím dost práce a občas i dost štěstí. Je několik způsobů, jak tu slávu získat. Proto vám je to teď řeknu a každý si hezky rozebereme. První a asi nejjednodušší způsob je ten, stát se nejlepším v statistikách na nejhranější minihře na nejhranějším českým serveru. V tomhle případě jsou to asi SG a UHC rany, nebo i Bed Wars a další takovýhle minihry. Každopádně ne, není to jednoduchý stát se nejlepším na takovýhle minihře, ale řekl jsem to jednoduše proto, že jediný co vám k tomu stačí je počítač. Nemusí být ani dobrý a pak ještě Minecraft. Pak už potřebujete jen čas a hrajete. Tím se stáváte slavným. No a musíte být dobrý, že jo? Pokud vás ale nebaví hrát, tak tu pro vás mám druhý způsob. U toho vám v uvozovkách pouze stačí umět dobře stavět a nebo, což je dost lehčí, dobře kecat a nebejt úplně blbej. Už asi víte, kam tím směřuju. Staňte se členem admin týmu. Ale zase pozor, je rozdíl, pokud se stanete členem admin týmu někde na serveru, kde hraje 20 lidí, a nebo někde, kde klidně přes 1000. Takže zase musíte směřovat na naše největší servery. Samozřejmě to taky není jednoduchý dostat se do toho A týmu, ať už jako builder nebo helper. Pokud se vám to ale povede, tak slávu získáváte například pouze tím, že AFKujete na lobby, nebo vyřešíte nějaký problém, nebo máte hezký stavby a tak podobně. Hráči vás tak vidí a zapamatují si vás. A nebo pokud budete dělat hodně chyb. To si taky všimnou a taky si vás zapamatují. To asi ale nechcete. No a taky se admin týmy na těchto největších serverech dost často řeší. To vám taky přidá na slávě. No a třetí způsob. Ten je pro lidi, kteří nechtějí ani hrát a ani nikde otročit v admin týmu. Prostě založte si vlastní server. Jo, zní to bláznivě a taky si říkáte, že to nemůže moc fungovat, ale jestli se alespoň zhruba budete držet mého videa, jak vytvořit úspěšný Minecraft server, tak to třeba vyjde. Podívejme se třeba na Zorta. Zorta nikdo neznal až do té doby, dokud nebyl majitelem Trenendu, našeho třetího největšího serveru. Začal investovat peníze do reklamy a díky tomu lidé znali server a dokonce i jeho, protože v některých videích, kteří ti slavní youtubeři natočili, byl a nebo byl zmíněn. Takže teď ho díky jeho serveru zná dost lidí a dá se o něm říct, že je teď v Minecraftu docela slavnej. Když se ale ještě vrátíme k prvnímu bodu, tak tu máme další způsob, protože to, jak vy hrajete, můžete streamovat. A to buď na Twitchi nebo na YouTube. Pokud budete alespoň trochu dobří v tom hraní a začnete streamovat, tak rozšiřujete svoji slávu nejenom ve hře, ale i na těch platformách, kde vysíláte. Je to taková vzájemná reklama. Pozná vás více lidí, kteří tu minihru nehrají a zároveň na vaše streamy budou chodit ti, co to hrají, protože vás budou znát ze hry. Funguje to docela dobře a opět se tím stáváte slavným. Pátý způsob, který na to navazuje, je asi i nejznámější, nejpoužívanější a funguje nejlíp. Začněte točit na YouTube. Tohle vám zabere asi nejvíc času, práce a úsilí, pokud chcete být opravdu dobří. Ale povětšinou ani to nestačí. Ještě k tomu musíte mít i velký štěstí. Celkově celý YouTube je hodně o štěstí. Záleží to na tom, že se musíte trefit do něčeho, co je v trendu, co lidi zajímá a na co asi nejvíc kliknou. Další věc, která je opravdu o náhodě, je YouTube algoritmus, který vaše video musí doporučit. Není to jednoduchý a než se tam stanete v úvozovkách slavní na tom YouTube, tak to trvá fakt dlouho. Pokud ale vytrváte, tak výsledky budou nejúčinnější. Lidi vás budou poznávat, budou se s vámi fotit, budou vám ve hrách pomáhat, budou chtít s vámi hrát a tak podobně. Pak se asi nejvíc cítíte jako slavní. Co se týče mě, tak já tu jsem taky jen proto, že jsem měl štěstí. Měl jsem štěstí, že jsem natočil Jakariho event, měl jsem štěstí, že se vám líbil, měl jsem štěstí, že mi to YouTube doporučil, měl jsem štěstí, že jsem natočil zvuk a že teď díky tomu mám originální content, který vás baví. Měl jsem štěstí v hodně věcech a za hodně z nich může Jakary. Takže díky. Celkově ale u všech věcí platí to, že musíte vytrvat. Musíte se snažit, i když se na to chcete vykašlat a potom si vás to štěstí najde. A třeba se stanete slavnými. Samozřejmě způsobů, jak se stát slavným, je o dost víc. Například můžete tvořit mapy do Realmu, anebo překládat Minecraft. Díky tomu získáte capeky, který nemá jen tak někdo, a na tom si zase vybudovat sociální sítě.
ale většinou to jde přes Instagram nebo právě přes YouTube a díky tomu vás ty lidi taky znají, takže se to furt tak nějak proplítá. Tak jo, to je všechno, co se týče slávy v Minecraftu a jsem rád, že jste to dokoukali až sem. Taky jsem se trochu rozpovídal o štěstí a o mým štěstí, který si mě taky hledalo skoro 2 roky, než opravdu přišlo. Doufám, že jste si z tohohle videa něco vzali a že vám přišlo alespoň trochu zajímavý. Ještě takhle nakonec bych se vás ale chtěl zeptat, o jakém tématu byste chtěli další video, o jakém tématu bych se měl rozpovídat a zkusit ho nějak vysvětlit nebo něco takového. Ještě nějaký mám připravený, ale pomalu mi dochází, takže kdybyste měli něco, co byste opravdu chtěli, tak klidně můžete napsat. Děkuji ještě svým členům za to, že se mě rozhodli podpořit a pak Dendymu Brníkovi a Adamu Kvapilovi za to, že se rozhodli koupit druhýho nejvyššího člena a nakonec Vimaxovi, Klokimu, Knedlozovi, Lukimu Machorkovi, JustViperovi a Márovi 20 za to, že se rozhodli koupit si největšího člena a tím mě nejvíc podpořit. Díky. Tak jo, to je opravdu konec. Díky, že jste se dívali a čus.